Čusí. Tak Naše můžeme první video. asi poslední. Jestli nám to YouTube smaže. Snad vyhrál. To jsi neslyšel. Tak a už jsme ve hře. Střih. Já jsem vyhodil pistol. Já si potřebuji dát tady to třasa. Kurňa, 1-0. A No, tady to se nepočítá, no. Počkej, musím to byl. To si blbec. Easy kill. Došlo. Jako? Ne. Tak jdeme na to, hoši. No, domluvený všechno, jo, já mám vyhrát. Jo? Co? 1-0, vyhrává ten sport. Víš, jak jsme si dali ty 70. Já z toho. Dobře. Tak jsem tě milionkrát trefil. A na záznamu to jde vidět. Jo. Jo, já vyhrávám, víte? Tady to je záznam hry. Jo? Asi taky myslím. Pivo. Takhle a jdeš. Prosím, nech mě ví. Kouřový signál. Hej, Ty jsi blbej. Počkej. Jo, čekám. Musíš mě to nechat, protože Musel jsem. ty Ty máš 52 ping, tak to si prohrál. Počkej. Nesmíš. Nepočítá. Počítám. Lidi, rozhodnete v komentářích. Jo, to je. Ty máš sorry, bro. Lava. Co? Stripper. Počkej. Ne, dělej hrám. Já musím odepsat. No, tak jsem mrtvý. Počkej, nech mě, prosím. Nech mě. Aj, tak ale sad, to je jedno, 3 remíza lidi. Jo, to se ti furt šáje. Vždycky se na to vezme. Cože? Co? Vyhrál jsem. Lagí. Lagíky. Už zkouší. Tady. Nedochází na bojky. Ani hita si ne. To je divný. A vidíte, že jako umřete, tak to si prohrál reálnou zkoušku. Potom musím to vystřihnout. Volejte.
Mod. No scoping. Petr prostě. Lidičky, vidíte? On je úplný. Wow. Pomalu, Snakesy. Vidíte, kolik mám hápek? Ty hado, já jsem měl přímo zlata, ale lidičky, jdeme hackovat. A protože to bylo tak tomu. Na grilování. A protože jsem masíčku, Úplně hnusný. Já nebudu. Ale jsou se to nezjistí. Kaloch! No lidi, vyhrál jsem. Jste ještě jedno to, ale nebylo procent. Tak dáme ještě jedno. Tak počkej. Mám to zkusit zájít s kamerou. Yes. Hej. Tak to jsme mohli dát. To je tady novinka. Počkej, ukáž. Nějaký sniper. Já, i tam máš jednu sniper. Jo. A to chci. Počkej, zamčil. Ale jenom jedna sniper. Tak to ne, tak to já. To mě nevadí. Lidi, znáte mě. Já jsem dobrý louskopář. Jsi poslat, ne? Já nemám sniperku s tím. Já jo. Poslat. Já mám dvě. Růžovou a černou. Už možná. To Teda nejde. se ti jde. A jak? Terorista. Pana kytarista. Já, tady tak to není špatně. Tak to máme. Ty? Tam máme zimní. Takovej nouskoupář. Oni! Vole, já nevím, mám tě příště kopnout do hlavy, nebo... A já? Kde jsem dala víc to na trapán. Já jsem myslel, že to dáš sem, Petro. Tady je to širo... Dej jenom sniping. Sniping. Bez nože. Nebuď elko. Tak počkej, vole, dáme ten stůl a na to dáme to. Jo? Pod stůl něco, na stůl něco. No, pod stůl bude ten stůl. To je škoda. Kalahy, kde jsi? Já si dám to. Ty hade. Já jsem viděl jenom na hlavu. Jo? Ne. Já nemůžu. Já jsem mízil. Jo. Tak chceš nouskoupit? Mízení. Dědo, čapní to tam ještě mám. Kam přesej. Přezeď. Mami, pojď sem. Počkej, já to tam zvednu. Co? Já jsem si tam počkal. Tak čekej. Mámu. Nech mě, jinak budem nožík. Hej, ty Elko. Já jsem třeba... Elko. Potřeboval jsem přebít. Lidi, dávejte Elko do Já to mám chatu. úplně už sem. Ty to nemáš. Já jako blízko to. Taky jsem nožík, ne? Vojto, můžete si do prdele sednout někde jinde? A kde?
A ty taky, Milane, nezví. Pozor, tak ponese stolek ještě. Míro, stoupni, ještě tam k cemovým dveřím a nezavazejte. Ano. Pojď se mnou. Sedni si. Dělo, pozor. Hej! Podvodí. To mám, Petro. No ten dodatek ne. Jo, to jsem nečekal, ne. Vůbec. Tě jdu zabít. Kam? Nemám. Já bych dobrý streamer. Skriper, já bych kausaky. Ty nebych. Kausaky. Dávám no-scope, když tak nejsem elko, víš. No ale já jsem lepší s ním. Tak po no-scope, ne? Pořád jenom dávám no-scope, ty elko. No a? Jsem lepší. Když mířil, tak si hájí. Já to budu kempit. Ajajaj. Fu. Kde jsi prošel? Kam máš? Aha. Jo, no, to bude Elko, nožíček, že jenom. ne, fakt. Elko Já seš. jsem šel ze zadu. Já seš Elko. Tak jsem... Pojď. Ty dávaj jedna z nožíkem, no. Pojď. Neumíš. Aha. Co? Na pici. Jak máš 14 šápek, ne? No, 74. Jako? Cheater. To... Klára. Tak jdeme to. Jsem cheater. No, stop. 14. Jo, samozřejmě mířit. Co tam je skovan? Kamošek bys to nikdy nedal. Ty cheater. Ono scope jenom. Jo? Počkej, ale nevíš, co mi na Ty mě taky ne... Já? Tak já to jenom všechny. Zase mířit, že? Protože jsi Já jsem Elko. nemůžu. Ne, vůbec tady nejde vidět, že si dal no-scope. Elko, když nemůžu. Jsem ti říkal no-scope, že? Lidi, takže to beru jako, že nevím. Jo, tak pojď nošit, ne? Dej oholit. Tady z toho videa to bude všechno. Tady to Elko prostě neumí no-scopy. Takže naschle. Pojď